že české holky jsou samozřejmě nejkrásnější, tak budeme věřit tomu, že v rámci toho dnešního závodu budou i nejrychlejší. První z českých závodnic na startu. První číslo 14, členka Letohradského klubu. A my se rychle za malou chvíli vrátíme do startovací pozice. Dámy a pánové, třetí z českých závodnic, startovní číslo 41, členka sportovního klubu Korčpice Jablonec, pravidelně byla ve světovém poháru a má i body, 41, Markéta Davidová! Startovní číslo 53, KB Letohrad, pátá ze čtvrtečního individuálního závodu, Simona Maříková. Hodně zajímat, protože za chvíli jdeme na střelnici. Klinz, Kaolí, Kolombu, France, nový stav číslo 9. Ano, Češky tam nastřelovali, tak držme palce. Dámy a pánové, největší české želízko v ohni. Kolikátka, devítka? Tak tam číslo 41, Markéta Davidová, stav číslo 9. Držíme palce. Thank you.
Simona Maříková. Nejvyšší, tak uvidíme, jak to bude vypadat po první střelbě. Uvidíme po druhé střelbě. Po první Markéta v čele. Je v další mezičase. Už má dobré střelbě za sebou, teď tam hodně trochu nemohli. Ale Markéta vydala. Po druhé střelbě na čele! Maria Sakirik is at the finish. Anna Weil. Přímo na tom startovní bránu. Jsme od střílet Simonu Maříkovou a pak otočíme hlavu směrem do fora na cílovou rovinku. Už by se měla hrát. Testé kolo, 150 metrů, navíc.